Vítejte na výstavišti v Brně, na zemědělském a lesnickém veletrhu. Tech Agro, je tu spousta zemědělské techniky, neuvěřitelné množství vystavovatelů a hlavně bejku, Alice. Bejku. My jdeme na ně a vy přijďte od neděle do čtvrtka. Ahoj. Ale i ovečky, kozičky a prasátka. Celkově přes 300 zvířat. Aby toho nebylo málo, je tady i úžasný myslivecký a lesnický veletrh Silva Regina. Tak doražte. Brno, neděle až čtvrtek, to jsou 4 veletrhy v jednom. Začínáme. Biomasa a Animal Vetex, Tech Agro a Silva Regina. Dorazte, těšíme se na vás.